Ahoj všichni, já vás vítám u mého druhého vánočního receptu, kterým jsou, jak jste si asi všimli v popisku, snickerdoodles kuličky neboli snickerdoodles balls. Tento recept jsem víceméně jako vytvářela, to se musím přiznat, jsem ho vytvářela hodně v průběhu toho vlastně natáčení, kdy jsem ten recept točila, protože jsem ho předtím úplně nezkoušela. Dělala jsem nějaký takový podobný sušenky, ale takhle kuličky, které budou zvenku křupavý a vevnitř měkonký, jsem ještě nezkoušela. A musím říct, že se povedl neskutečně, jako fakt. Mám úplně tisíc chutí to všechno sníst ještě a vůbec nikomu se nikomu nedat a nepodělit se o to, ale to neudělám, protože jsem zvědavá, co na to řeknou i ostatní, takže pojďme vzít vařečky do ručky. Většinu těchto ingrediencí, pokud jste vášniví fanoušci Actinu a nakupujete věci, které vám Actin doporučuje, tak asi už určitě máte ve špísce, jako snickerdoodle máslo, jako snickerdoodle protein a pak nějaký obecný mouky a takové věci. Takže pevně věřím, že to nebude zase tak náročný třeba na ingredience ani pro vás. A pojďme se podívat na recept. Let it snow, let it snow, let it snow. Ingredience, které budete potřebovat, je med, mandle, skořicový cukr, kypřící prášek, žitná mouka, snickerdoodle, Pea Science Protein, TTL Cheat Spread snickerdoodle, třtinový cukr, ovesná mouka, sůl a skořice a vajíčko. Nachystáme si velkou misku a začneme u těch suchých ingrediencí. Začneme ze 100 g ovesné mouky, následně přidáme 70 g žitné mouky. Pokračujeme s necelou odměrkou snickerdoodle proteinu, což je asi 25 gramů a 2 lžičkami kypřícího prášku. Potom do směsi přidáme špetku soli a taky špetku skořice. V nějakém mlýnku nebo mixéru si rozmixujeme 25 gramů třtinového cukru a 70 gramů celých mandlí na úplně jemnou mouku. To přisypeme k suché směsi a následně všechny suché ingredience promícháme dohromady. Tak, vrhneme se na ingredience mokré, přidáme do směsi jedno vajíčko, 30 g medu, a taky 20 g kokosového oleje, který jsem vám bohužel zapomněla ukázat v tom soupisu věcí na začátku. Předtím, než do směsi přijde ořechové máslo, tak jsem si ingredience úplně jemně promíchala. No a následně moje oblíbená část, přidáme 30 g reptile snickerdoodle ořechového másla. Mňam. Jelikož byla směs opravdu suchá, přidala jsem ještě 50 ml ovesného mléka, ale určitě by posloužila i voda. No a vrhneme se na vytvoření těsta, já začala opět lžičkou, ale potom jsem přešla na ruce, abych vypracovala jedno celistvé těsto. To těsto by určitě mělo držet pospolu, následně ho dáme do nějaké klidně menší misky a dáme ho cca na hodinku vychladnout do lednice. Troubu si rozhřejeme na 180 stupňů a těsto vyndáme z lednice. Příště bych doporučila ho maličko pomoučnit, protože se mě hodně přilepilo do té misky. Těsto maličko prohňátáme a do nějaké misky si připravíme 10 g skořicového cukru a 10 g třtinového cukru. Z těsta válíme 15-gramové kuličky, které následně obalíme v tom cukru, který jsme si připravili do misky. Těsto by nám mělo být přesně na 32 kuliček, které následně pečeme v troubě cca 15 minut. Hotové kuličky se snažíme i hned nesníst, ale necháme je na plechu vychladnout a potom je můžeme přeskládat třeba do nějaké dozy nebo krabice.
Tada! Ty kuličky jsou hotový. To je prostě, jako já bych vám hrozně přála, abych mohla posílat vůni přes kameru, protože tohle to je fakt všechno. Jsou v tom kusy těch mandlí z toho snickerdoodle másla. Jich jsou krásně sladký, ale úplně akorát. A strašně krásně voní. A fakt úplně, toto je fakt jeden z mých asi nejpovedenějších receptů, který jsem kdy dělala. Já jsem se inspirovala teda na stránkách vlastně s americkýma snickerdoodle sušenkama, s tím, že jsem tam nahrazovala potom mouku na nějaký zdravější alternativy. Takže ten recept není úplně můj, že bych ho sama vymyslela, ale trochu jsem ho předělala. Ne všechno jsem měla z toho receptu, že jsem tam dala třeba i něco maličko jiného, jako třeba to snickerdoodle máslo a snickerdoodle protein, protože to v něm nebylo. A prostě skořice je život a tyhle ty sušenky musíte vyzkoušet, protože ty za to fakt stojí. A kdybych to dělala znovu, tak udělám aspoň dvojitou dávku. I když z toho vlastně vyšlo 32 tady těchhle těch kuliček, tak já si myslím, že těch 60 by se spořádalo úplně v pohodě. Takže tak, já vám potom určitě stejně jako u minulého receptu hodím makra na jednu tu kuličku do popisku, protože jsem vlastně všechno počítala, abych vám to mohla dát i s, vlastně s gramážema a s kaloriema a tak dál a tak dál. Pokud třeba někdo z vás si plánuje vážit i na Vánoce, jako třeba já neplánuju nějak úplně odcházet od svého normálního režimu, jenom prostě třeba ty sacharidy si splním něčím takovým. Takže snickerdoodle kuličky musíte vyzkoušet, hnedka běžte k plotně a pečte, protože musíte. Tak se mějte krásně, já pevně věřím, že jsem vám dala tip na nějaký třeba trochu jiný vánoční cukroví a pevně věřím, že tohle to bude chutnat i babičce. Pokud to přivezete babičce, která takový cukroví asi úplně nezná, tak až ho vyzkouší, tak ta ho by přišel chtít dělat taky. Takže se mějte krásně a já se na vás budu těšit u třetího receptu, který bude, to vám zatím nepovím, ale bude taky strašně mňam. A bude to vlastně něco tradičnějšího, než tady tyhle ty snickerdoodle kuličky. Tak se mějte hezky a těším se na vás příště. Čauky.